Moje jméno je Martina Šímová a víc než 20 let se zajímám o zdravý životní styl. V pár minutách vám tu předám hodnotné informace právě k tématu zdraví. Chci vám ukázat, že cesta ke zdravému tělu nemusí být složitá. Často stačí drobné kroky a výsledky, co se týká kvality života, jsou výrazné. Pro mě je zdraví skládanka různých oblastí, který může každý z nás ovlivnit, nebo aspoň některé z nich. Já se snažím jíst co nejkvalitněji, piju filtrovanou vodu, hýbu se, chodím na pravidelné procházky, dostatečně spím a starám se taky o svoji psychiku a o vztahy. Přírodní doplňky stravy mi do toho konceptu nádherně zapadají. A dovolte mi nasdílet prezentaci, kde vám ukážu víc. Mikrobiom, to je moje téma už 5 let. A jak jsem pochopila podstatu tohoto tématu, to, jak obrovskou roli hraje v našich životech, tak jsem začala ho intenzivně studovat. Vy určitě taky víte, že kdo má střeva a trávení v pořádku, tak je to extrémně důležité pro něj. Možná víte i to, že se právě ve střevech tvoří imunita. A co jsem já nevěděla před 5 lety, že i serotonin se z velké části tvoří právě zde. Já mám v rukou skvělý nástroj, díky kterému se dnes už tisícům lidí to zdraví opravdu mění a je radost to pozorovat. Dovolte mi představit vám v pár minutách firmu Harmonello, se kterou já mám tu možnost spolupracovat. Tady je vidět, naším portfoliem jsou tekuté suplementy, cílené produkty a individualizovaná probiotika. Proč tekuté? Právě proto, že ta tekutá forma nádherně je vstřebatelná. Tady vidíme vlastně majitele naší firmy a vize naší firmy je ohromná, kdy my máme českou firmu, která sídlí v Brně a za těch 6 let, co tu je, tak už má hromadu klientů, kteří si vyřešili svoje zdraví a nebo to vzali třeba jako prevenci. Vědecká rada Harmonello je důležitou součástí. My se můžeme opřít o tyto vědce. Zmíním třeba jen velkého odborníka, pana doktora Teplana, nahoře uprostřed, což byl přednosta nefrologie v IKEMu. Tady pár fotek ze zázemí firmy. Tady naše laboratoře v Brně, někdo možná poznává, kdo je z Moravy. A tady analyzujeme ve vlastních laboratořích právě ty vzorečky. Mikrobiom test, to je právě to základní, kdy my můžeme vědecky podložit, jak to v těch našich střevech vypadá, tam, kde my nevidíme, jak ten neviditelný svět ve skutečnosti se přenese na papír. Zrovna tady na tom slajdu jsou vidět výsledky mého testu po roce užívání, kde je vidět, že kondice mých probiotických bakterií byla tenkrát 77%. Já se dost často setkávám s výsledky i 10 nebo 20% a často i u mladých lidí. Mluvila jsem i o probioticích nebo o individualizované formě a to jsou právě probiotika na míru. Ty jsou ručně vyráběná, jsou na 3 měsíce a všechno, co je na míru nebo individualizované, tak o to je velký zájem. Tady to má být stručná prezentace. Já jenom prolítnu ty slajdíky dál, abyste měli představu. A víc informací se dá dohledat na webových stránkách katalog.harmonello.com s C na začátku, psáno anglicky, a nebo u mě. Probio to je takový základní produkt, kterým my právě nádherně ten mikrobiom opečujeme a vydáme přátelské bakterie, stejně jako produkt Bifi a Lacto. Takže na jednu stranu
pořešíme mikrobiom a dalším krokem je dovyživit tělo antioxidanty, minerály, vitaminy. Slouží ty další lahvičky, kde my vždycky máme mixy účinných látek. Vitality obsahuje třeba aloe vera, papain abromelain, vitamin C, jo, takže vždycky je to takhle souhrn. A tady v tom případě Vitality, tak mě tam hned naskakuje. Čistící, hojivý sirup, takže ekzémy, akné, lupenky, trávení, podpora redukce. Když jdu dál live, tak tady mi okamžitě naskočí energie, s tím mám osobní zkušenost, hormonální nerovnováhu, kdo má. Potom, kromě vlastně těch hormonů, menopauzy a tak třeba vyčerpanost, ale i bolesti hlavy. Flexi, topka na pohybový aparát. My tam moc hezky doplníme kolagen, ale i další látky právě a vyživíme tím klouby, svaly, vazy, šlachy. Kromě toho máme většinou nádherný vlasy a jako velmi kvalitní, tím chci říct, a velmi pevný nehty. Taky mám osobní zkušenost. Imunity. Na imunitu základní složkou je zde kolostrum, krásné zkušenosti třeba i u dětiček. Relax je sirup, který je, někdo mu přezdívá přírodní antidepresivum, nádherně ladí psychiku, podporuje spánek a má dalších spoustu krásných výsledků. Slim Fit už podle toho názvu pomáhá s redukcí, ale nejenom s redukcí. Kdo třeba nechce užívat statiny na snížení cholesterolu, který lékaři často předepisují, tak může přírodní formou snížit cholesterol. Green, detoxikační sirup, chlorela, spirulina, ječmen, ale u nás ve velmi chutné podobě, protože obsahuje kromě těchto látek taky hodně ovocných a zeleninových šťáv. Nevím přesně, kolik jich je, asi 35. Detox, to je ten cílený produkt na detoxikaci jater a ledvin. Takže kdo měl mononukleózu a chce podpořit játra, celkově na odtučnění jater, na očistu, tak je moc fajn. Tady pár našich referencí. Máme reference, zrovna tady jsou vidět s lupenkou, ekzémem, redukcí, ale těch zkušeností je opravdu množství. Na to tu dnes není čas, ale můžu vás případně pozvat do naší facebookové skupiny, kde těch recenzí už máme asi 250, teď nevím. Těch možností je hodně a teď možná zmíním to, v čem jsme my unikátní. Už jsem tu mluvila o tekutém produktu, takže my máme produkt velmi vstřebatelný. Máme vlastní výzkum, vyšetření střev, vlastní výrobu v České republice, vlastní vývoj a další unikáty, které jinde nenajdete. No a tohle je celé naše portfolio a s tím my dokážeme to tělo poladit a zároveň pohladit. Teď už je na vás, jestli vás zajímá víc, protože jestli ano a jestli je pro vás zdraví priorita, tak já vás ráda provedu a předám víc informací. Děkuji za pozornost a krásný den.